únoru byla podepsána nájemní smlouva mezi městem Kralupy nad Vltavou a společností RHG se sídlem v Roztokách, týkající se pronájmu nemocnice. Projeví se tato skutečnost nějakým způsobem na provozu nemocnice? Tak pro pacienta se opticky nezmění téměř vůbec nic, ba naopak by se měla řada věcí neustále lepšit. Myslím si, že management ve složení teď, jak přebírá nemocnici, nějakou chvíli působí a tak, jak opticky vidíte, tak se snažíme teda uspořádat nemocnici k obrazu pacientovu a ne spíš k obrazi zaměstnance, tak to bylo předtím více chápané, tak aby se tady pacientovi líbilo a cítil se i dobře, byť teda samozřejmě sem dochází s něčím, co je pro něj nepříjemný a to je většinou ta nemoc, ale ta psychická stránka věcí má velmi velké opodstatnění z hlediska kvality a úspěšnosti léčby. Musím říct, že smlouva, která byla uzavřena 9. letošního roku, vyváženě uspořádává právní vztahy s městem a společností RHG tak, aby nedocházelo k zbytečnému plýtvání peněz, tak, jak tomu mohlo být i v minulosti, kdy nemocnice potřebovala 5 000 dotace provozní a tyto peníze měsíčně, 540 000, se nikde na budově v rámci nemocnice neprojevovaly. My jsme městu oznámili, že k datu 1.4. můžeme nemocnici převzít a tuto dotaci 540 000 již nebudeme požadovat. Ročně to je úspora přibližně 6,5 milionů a těchto 6,5 milionů se postupem času bude moct dávat do jiných nutnějších investičních akcí nejenom v nemocnici, ale zejména teda v městě Kralupech. Jsou využívána všechna lůžka na plnou kapacitu? V současné době máme 96 následné péče typu LDN, což jsou 3 stanice. Stále nám chybí otevřít 1 stanice, 4. a to jsou rehabilitka, který máme schválené ve výběrovém řízení, které vyhlásilo před 2 lety ministerstvo zdravotnictví. Ovšem ze strany VZP je nedošlo k naplnění smlouvy a v současné době přes několik urgencí neustále VZP dá na náš požadavek uzavřít smlouvu na 24 lůžek rehabilitačního typu. Samozřejmě naší snahou je, aby jsme jeli na plnou kapacitu, protože se samozřejmě sníží režie a za jedno a za druhé zejména služby pro pacienty. My jsme připravení, my máme stále v záloze kvalifikovaný personál, který by okamžitě obsadil tuto lůžkovou část, ale bohužel ze strany VZP stále ještě nemáme odpověď. Jaké akce investiční plánujete v nemocnici v letošním roce? Tak v letošním roce, jak už jsme mohli v minulosti vidět, plánujeme rekonstrukci kuchyně, a to proto, že okresní hygienik měl vážné výhrady k provozu kuchyně za historové vybavení, za staralé nádobí, a proto jsme přistoupili k první vlně k tomu, co bezprostředně nejrychleji bylo potřeba udělat, to znamená nákup různého drobného vybavení, nerezové kastroly a tak dále, protože tom se teda ty potraviny samozřejmě připravují. Co se týká přístrojového vybavení velkého rázu, techniky, bude měsíci červenec, srpen provedena totální rekonstrukce kuchyně, tak teda by to bylo skutečně moderní stravovací, z kterého nemocnice nemůže vůbec fungovat. Mnoho občanů zaujal váš nový neon. Není to příliš velký přepich? Neřekl bych, že to je přepích, ale že to je klasický standard, tak jak aby takovéto veřejné budovy měly, jak by měly být označeny, protože v rámci Evropské unie všechny tyto budovy a zejména nemoc mají za povinnost být označeny světelným označením,
takového nebo obdobného typu, to je ad 1, a ad 2 zabili jsme dvě mouchy jednou ranou, neustále byly stížnosti, že nemáme dostatečně osvětlený prostor před budovou nemocnice, no a když jsme analyzovali tu situaci, tak bychom tam buď museli nákladně dát nějaké umělé osvětlení, no a tento neoládem splňuje nejenom to, že řádně a pěkně označí budovu nemocnice, tak jak by měla být označena, ale osvítí i celkový vstupní areál. Yeah.